Krásný dobrý den, dámy a pánové. Dneska tady mám velmi vzácného hosta, protože kromě toho, že je to mimořádná dáma, tak je to taky má přítelkyně a je v Čechách pouze na chviličku, takže se velmi vážím toho, že k nám zavítala. A tou dámou je Iveta Hlaváčová Tulip. Může být. Může být. Ahoj Ivet. Ahoj. Dobrý den. Děkuji, že jsi dorazila, protože ty jsi tady jenom na tři dny v České republice u příležitosti vydání tvé nové knihy a pro ty, kteří nesledují bedlivě sport a nemají rádi plavání, tak já ti ještě více představím. Iveta je držitelkou mnoha titulů mistrní Československa a České republiky i řady jiných zemí, evropských i světových, v plavání, zejména v dálkovém plavání. Říkám dobře Ivet. Perfektně. A to, čím se proslavila nejvíce, tak byla její přeplavba kanálu La Manche. A o tom a nejenom o tom si dneska budeme povídat. A u mikrofonu vás vítá Kamila Paličková a vy posloucháte podcast Redline. Tak Ivet, ty jsi známa svou plaveckou kariérou. Nicméně dneska je to kolik let od chvíle, kdy jsi přestala plavat? Já jsem přestala plavat v roce 2008. To mě bylo 33 let, takže 12 let už je to, co neplavu závodně. Tak, 12 uhum. let. Hmm. To znamená, díky tomu máš prostor mnoho věcí hodnotit zpětně, s odstupem. To si myslím, že je hezké, protože často se dělají rozhovory se sportovci v okamžiku, kdy jsou během té kariéry nebo na vrcholu té kariéry, když to tebe tady máme, dnes v naprosto jiné roli, v roli manželky, to dovysvětlíme, ještě manželku, manželky, matky, ženy, spisovatelky, člověka, který dlouhodobě žije ve Španělsku, to znamená před lety opustil Českou republiku. A z té plavecké kariéry, já bych říkal, tak jako spíš vnitřně čerpáš pro ten svůj stávající vnitřní vlastně osobní rozvoj. A jak, jak ty vzpomínáš na tu svoji plaveckou kariéru dneska? No, to je záludná otázka. Vzpomínám na to tak, že to asi muselo teda být, ale nebylo to nutné. Kdybych věděla to, co vím teď, tak rozhodně se do toho nepouštím. Každopádně o tom ta kniha právě je, že můžu pomoci někomu dalšímu, když jsem nedokázala pomoci sobě v pravý okamžik. Mm -hmm. Takže i tyhle ty rozhovory, které vlastně jsou, tak jsem zjistila, co je na tom jiného oproti těm plaveckým. Mě ty plavecky nikdy nebavily. To bylo tak nudný, to byly pořád dokola stejné otázky. Já říkám, pro boha, to nemůže nikoho zajímat z těch posluchačů. A které otázky to byly? A jak byl těžký ten lamanč. a jak trénujete, a co pijete. A, a jak byla studená voda. No a, a co teda, máte teda čas a nemáte, no prostě hrozný. A navíc je to všechno dokola pořád, bez ohledu na to, jaký sport vlastně děláte. Mm -hmm. A teď poprvé v, kari v kariéře vlastně jako zažívám takový, dá se říct, normální rozhovor, ale pro mě naprosto výjimečný, protože můžu mluvit o sobě. Předtím to bylo o ale nebyla jsem to já. Mm -hmm. Protože ten sport mě pouze doprovázel, ale moje cesta to nebyla. Tak já prozradím posluchačům, že i tvá nová kniha, která se jmenuje Odsouzená talentem, se plavecké kariéry dotýká jenom velmi zlehká těch, na těch prvních stránkách. Já možná ještě taky prozradím, že jsem měla tu čest tvou knihu číst o něco dříve než většina čtenářů, protože jsem psala předmluvu k té knize a včera jsme tu knihu krásně pokřtili. Pokřtili jsme ji mořskou vodou, kterou jsi si přivezla ze Španělska, kde žiješ s rodinou, takže to bylo velmi symbolické. A o čem teda ta kniha je, když to není o plavání? Protože tvoje první kniha byla o plavání. Tak o čem je tato? Druhá kniha je o tom, že talent nám v životě nestačí o opravdové podstatě úspěchu, protože být první, mít světový rekord, to není úspěch. To je pouze dočasné vítězství, které prohlubuje propas mezi opravdovým úspěchem. Je o ztrátě dětství, o ztrátě ženství, o ztrátě zdraví, o ztrátě vlastní osobnosti a své životní cesty. Mm -hmm. A o tom, že jsem se rozhodla bojovat, za svoji osobnost, za svoji podstatu, že se chci stát tím, kým jsem se narodila. Získat zpátky ženství, abych se pochopila jako dítě, protože jsem na to neměla prostor jako malá. Získat zpátky ženství, abych si mohla hmm. najít opravdového muže a stát se matkou. Hmm. A čím to je, že máš pocit, že jsi se vlastně v té první části, kterou... Ti lidé z vnějšku vnímají jako ten velký úspěch, protože to jsou ty tituly a ty rekordy z celého světa. Tak čím to je, že ty máš pocit, že ty se vlastně v téhle části ztratila, že jsi to nebyla ty? No, zaprvé to bylo samozřejmě hrozně těžký a já si myslím, že silný pozitivní okamžiky v životě by neměly být až tak těžký. Vždycky je to těžký proto, že nám je naznačováno, že jdeme špatně a že s tím něco můžeme udělat. Mm -hmm. Je to takový znamení, ta zpětná vazba protože opravdu ty krásné okamžiky, které se mě v životě děli po skončení té kariéry, tak tam se mě brány otvíraly a vlastně bylo mě naznačováno, že jdu teď tou správnou cestou, tím já jsem si vlastně utvrzovala, že jdu správně a dokázala jsem si to i užít, ale já jsem ten plavecký život si ani nedokázala užít, protože za prvé to nebylo dělané od srdce, bylo to dělané logikou z nějaké přesvědčení, bylo to děláno, nebo Věnovala jsem se tomu vlastně pod rodičů, trenérů, společnosti, komunistické doby, kdy vlastně to byla pro nás jediná šance, jak vycestovat vlastně do zahraničí, mm. nějakým způsobem nevnímat tolik tu těžkou dobu. A byl to prostě životní takový směr naprosto běžnej. A to dítě, vlastně, který je ještě malý. A nemá tu zralost na to, aby to dokázala posoudit z vlastního úhlu, tak se lehce do té sítě lapí. Mm -hmm. Ale o to jsou ty následky vlastně horší. Takže já jsem byla lapena a plnila jsem teda poctivě to očekávání, abych nesklamala nikoho nejlépe. že? Jo? Když jsem sklamala sebe, tak to nevadí přece, na tom nezáleží, to tak nějak jako zvládnu hlavně. Aby mě měli rádi a aby věděli, že fakt já je mám ráda, proto se snažím. A takhle se to dítě do toho vlastně jako zamotává. Že jsi Myslím, poskytovala ty důkazy? Ano, ano, ty důkazy se musela neustále poskytovat, až až jsem se prostě úplně ztratila a vůbec jsem už ani nepoznala, co vlastně dělám, proč to dělám mm -hmm. a nedokázala jsem si to pochopit a užít. Takže já jsem prostě z toho života nebyla. Nebyla jsem v ním šťastná, když jsem si chvíle, domnívala, že jsem, protože vlastně díky těm endorfinům, který ten sport vyplavuje, občas ten potlesk, občas ty medaile, tak to si člověk myslí, no tak třeba, třeba měli pravdu, tak třeba opravdu budu jednoho dne šťastná, ale když právě, že vidíte, jak ztrácíte to zdraví, jak ten život vám utíká pod rukama a jak vás denně něco bolí celých 28 let a vy jste mladý a máte žít jako dítě bez bolesti, hravosti, objevovat sobě spousta mm -hmm. talentů, dispozic, svoje životní cesty, a ne neustále plácat se v tom bazénu tam a naspět Do aleluja. Ale teď je tam právě ta záhada, jak z toho ven, že to... Ale ty jsi to zvládla. V okamžiku, kdy uh, si plavala kanála manž, což uh, je jeden z těch tvých uh, takových nejznámějších a řekla bych i vrcholových uh, okamžiků a, a zároveň zlomových v tom, že si řekla už, už takhle nechci. nechci. A uh, jak se potom teda proměnil tvůj život? Uh, Jaká je ta Iveta a kým je ta Iveta, která vlastně dneska je teda šťastná a žije tou svou podstatou? No v tom roce 2006, kdy jsem prozřela, teda naprosto definitivně, když jsem samozřejmě měla dlouholeté tušení, ale potřebovala jsem nějaký ten důkaz a když se mě vlastně podařilo získat ten světový rekord, a já jsem se cítila naprosto prázdná, nenaplněná, a měla jsem spoustu negativních emocí. A tím, že to vlastně byla přeplavba tam a zpět, a já jsem to dala jako v mezičase, tak ještě dál jsem měla o tom prostor v tom moři přemýšlet a usilovat o ty další světové rekordy. A tam právě nastal ten obrovský souboj. Promiň, Ivet, kolik hodin si měla čas o tom přemýšlet, když si plavala? Kolik mm -hmm, to bylo hodin? Mm -hmm. Tak. Um, Uplavala jsem asi 88 km, já to řeknu takhle, aby to bylo líp jako uchopitelný, protože samozřejmě ty kilometry záleží na rychlosti toho plavce. A já jsem vylízala zhruba kolem, to bylo nějak 14 hodin, a dejme tomu třeba 40 minut, tak to mě trvalo, to byl takový proces vlastně. Tak tam jsem to vzdala a vylezla jsem a už jsem prostě ty světové rekordy nechtěla. A takže jsem měla, dejme tomu, no tak hodinku jsem ještě byla naivní, od startu, takže 13 hodin určitě jsem měla prostor o tom velmi přemýšlet, protože mě nebylo dobře a zvracela jsem a, a ty podmínky byly špatné a, a, zase jsem sadila všechno na jednu kartu a prostě říkala jsem si, pane bože, co já to tady zase předvádím, proč já to zase dělám, kolik toho já potřebuju zažít a cítit, abych pochopila, že tohle to je špatně. Ale jak se to, ty hodiny narůstaly, narůstaly, tak ty emoce a to přesvědčení bylo větší a větší. Samozřejmě i ta bolest a zima byla větší a větší, a tím pádem vlastně já jsem k tomu mohla dojít, protože jsem měla opravdu to dno, který jsem bohužel potřebovala. Nicméně, teda eh, jsem to pochopila a pak eh, začal můj další vývoj. Kdy ještě dva roky trvalo, než jsem dokázala definitivně z toho sportu odejít, abych to prostě nějak uzavřela, ono to nikdy není hned. Prostě i když to víte, že je to špatně, tak vy se musíte připravit na ten odchod a vy to musíte nějak uzavřít na úrovni a tak, aby to nepoškozovalo druhé, aby to bylo prostě k vám jako pasovalo i jako člověku, ne prostě ze vším jako prásknout a zdar. Takže já jsem ještě dva roky v tom plavání setrvala, nicméně pak už jsem definitivně pověsila v roce 2008 plavání na hřebíček a začala ta obrovská proměna. Ale ta proměna byla tak děsivá, protože já jsem si připadala k vězeň, který po 28 letech vylízá z vězení, rozhlídne se doprava, doleva a teď si říká, pane bože, kde to jsou, jak se tady funguje, co mám dělat? a já najednou nemusím stávat a já opravdu nemusím na ten bazén, protože když v tom jste 28 let, tak to jinak neumíte a neustále prostě závodíte s časem. Já jsem pořád spíchala, i když jsem nemusela, já jsem všechno dělala rychle a na čas. Ať už jsem vařila, ať už jsem prala, Pořád jsem se cítila nejlepší, jsem byla nejrychlejší. A vůbec se mně jako nedocházelo, že třeba i ta kvalita... Že je taky podstatná. No, že jako samozřejmě jako nebyla úplně ta kvalita nejhorší, ale byla by ještě lepší, kdybych si uvědomila, že nezávodím. Mm. Jo, celý můj život mm. byl závod a sprint. A naprosto k ničemu, já jsem prozávodila celé mládí, celou pubertu, celé dětství. A teď nastala ta fáze, kdy jsem se rozhodla to teda získat zpět. Ale jak, že... No. Byla jsi v situaci, kdy jsi se ráno budila a najednou si nevěděla, co s časem, kdy jsi nevěděla, čím naplnit vlastně v tom svém novém životě den? Já jsem si myslela, že přijde časem, ale opravdu je to 12 let a ten den nepřišel. Mm. Já jsem tak šťastná v tom nic nedělání a opravdu v té realizaci té podstaty a tím, že dělám něco užitečného, tím, že jsem matkou a prostě vidím tam opravdový smysl a říkám, tady ta energie má smysl ztrácet, tady prostě budu tu trpělivost uplatňovat, protože ta trpělivost v tom sportu, ta byla tak důležitá, ale mě to tak vyčerpalo, mm -hmm. že mě nezbývala potom trpělivost na běžné věci, protože to je taková nuda, když se plácáte 8 hodin denně ve vodě. A je to bazén, a nevidíte, neslyšíte, nemůžete mluvit, a prostě nuda, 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 jo. Takže teď opravdu vidím, že ten život má smysl, protože to dávám na běžný, normální věci. Nenudím se, protože já jsem tak šťastná, že nemusím do té vody, že nemusím závodit, že nemusím prostě cokoliv že jsou svobodná a opravdu každý den si dělám podle sebe. Pokud se třeba nerozhodnu, že pojedu třeba k zubaři, samozřejmě, nebo, nebo že by bylo potřeba něco vyřídit, bez čeho bohužel, ale taky bych si uměla představit, že bych to nedělala. Jako musím mm -hmm. přiznat, přemýšlím nad tím, ještě to nemám úplně vymyšlený, ale i to mě štve vlastně. Abych chtěla. Pár věcí se v životě ještě najde. <laughs> jo, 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 prostě takový ty čím nás tady otravují prostě ti politici a všechno, co je prostě jako běžná věc, jako a musíte si tady zapsat, a musíte tady takovýhle systém. Ano, ten systém, System. přesně tak, systém to je. Nicméně, než si se stala matkou, k tomu se za chvíličku dostaneme, tak tomu předcházelo ještě několik let. Zaprvé si teda musela potkat muže svého života, ale pravděpodobně, než si ho potkala, tak si stejně ještě musela projít nějakou vnitřní proměnou. Ta vnitřní proměna vlastně už procházela od toho roku 2006, takže já jsem měla akoby ty dva roky náskok. Mm -hmm. Takže když jsem skončila, tak už jsem zhruba věděla, kde musím rychle ubrat. Protože jsem pochopila jednu důležitou věc, a to je, že žena si nemůže najít muže, pokud není ženou. Já jsem vždycky na sebe lákala takový ty... Jako ne všichni byli samozřejmě špatní, ale ve finále to vyšlo na stejno, protože jsem... Nebyla šťastná. A byla jsem šťastná z toho důvodu, že jsem vždycky byla já ta, ta silnější, ta úspěšnější. Ten a... tahón, toho vztahu. Ano, ano, ten tahón a prostě to mě nebavilo. A mm. vlastně jsem zjistila, že si nemůžu, toho může vážit. A to není o penězích. Prostě. To klidně budu chlapa, živit, pokud bude svou práci dělat úžasně, dobře a tak dále. O tom to není. Jo. Tam jde o tom respektu vlastně toho muže. A především si myslím, že opravdový muž ani takovou situaci vlastně nechce. Jo. Ano. Že to tak trošku s tím taky souvisí. No nicméně, já jsem to věděla, říkala jsem si, no dobře, tak já jsem pozorovala, roky, roky jsem pozorovala páry zamilovaný a úspěšný ženy a neúspěšný a, a, ženy, který měli chlapak, u kterého jsem si říkala, ty, ta je dobrá, tak toho bych taky chtěla, jak ona to dokázala, co ona má, co já nemám a proč, proč, proč ona a ne já, co dělám špatně a pořád jsem se zabývala tady těma otázkama. A přišla jsem prostě na takovou myšlenku, kterou jsem si potvrdila, že, že nemám toho muže, za to si můžu jenom sama. A že bych měla začít u sebe nastavit si to zrcadlo pravdy a začít na sobě makat. Protože říkám, proč by chlap chtěl chlapa, jsem se prostě stala mužem, chlapem. A ne proto, že bych chtěla, ale protože jsem začala s kariérou od 6 let. Protože jsem na to neměla. Byla jsem nevýzrála, ale musela jsem zvládat um, silný okamžiky, zátěžový okamžiky. O 10 let jsem bydlela sama na internátech, nikdo mě nepomáhal, nikdo mě neradil. Já jsem prostě na to neměla. A jediný, jak jsem to zvládala, bylo, že jsem si prostě udělala bariéru a zeď kolem sebe. Stala jsem se nepřístupnou, stala jsem se silnou, aby mě nikdo nemohl ublížit, stala jsem se mužem, abych přežila, takže postupně a každým rokem se mi to dařilo víc a víc, že jo. Začala jsem se v tom cítit i dobře dokonce si myslím, že už jsem si začínala myslet, jak to mám zmáklý a jak jsem úspěšná a ono ne, ono vždycky jsem dostávala tu facku zpátek, když vlastně ten partner byl takový, jaký byl, i když... Samozřejmě zamilovanost, že jo, tam byla, ale to vůbec nic neznamená, hmm. že jo. Jako zamilovat té, té poblouznění, že ho? Ale opravdová láska, ta nezišná, ta pramení úplně jiným směrem. No. Takže já jsem měla trošku náskok a přišel rok 2008. A teď já jsem ze sebe začala zhazovat tu masku. Bylo to těžké, protože opravdu, když v tom žijete tak dlouho, ale já jsem na sobě pracovala, já jsem prostě. Se snažila číst. Teď jsem se chtěla zeptat, jak? když že? říkáš, ano. Mm. že jsi na sobě pracovala a máme třeba posluchačky, které trápí vlastně to samé mm. a cítí třeba, že vlastně něco v jejich životě je špatně, ale ještě neví, kde začít a neví, kde, to, mm. kde tu vnitřní změnu chopit. Tak jak? Já jsem to rozjela na mnoha úrovních. Jo. Já jsem začínala rodinnýma konstelacemi už prostě v roce 2004. A ty jsem třeba dělala několikrát, čtyřikrát, pětkrát. Zde potřeba jsem se odpíchnout, abych nějak cítila ty, ten jiný směr toho života, že to vlastně není jenom tak, že mi, že jenom to, co vidíme, ale že je i něco mezi námi. To, že to každý podvědomě cítíme a víme, že to nemůže být postavený tady na hypotéce a, a na dobrém autě a na dobrým jídle. A tak jsem zkoušela různý rozvojové knihy, četla jsem, ale nejvíce mě posunulo ta moje nějaká osobní zkušenost a to, že jsem se s tím zabývala, mm. že jsem nad tím přemýšlela a že jsem si přiznala tu pravdu, která mě nebyla příjemná, jako, protože tam je hrozně důležitá pokora. V těch konstelacích jsem se třeba naučila pokoru. A to je takový vzoreček, který, když člověk pochopí, tak se s ním dá pracovat um, o samotě, samostatně. A to mě vyhovovalo, protože já jsem takový samouk, jako ve všem a ráda si na věci přicházím sama, mm -hmm. podle mýho tempa. A tak jak já potřebuju. Protože sama vím, kde mám slabiny, sama vím, kde můžu zase zabrat a tak dále, a tak dále. Takže já jsem tak, jak si, si to sama vždycky ověřovala to, na co jsem přišla a prostě já jsem přišla na to, že nejsou prostě žena. A že jsou v tom celým to svým životě, že jsem byla vlastně pod stresem, nešťastná, že jsem si vůbec neplnila vlastní ideály, vlastní sny, že jsem se chtěla jenom zavděčit, zalíbit, že, že jsem chtěla hrozně být respektována, úspěšná, protože to pramenilo z malého sebevědomí, že to pramenilo vlastně z toho, že jsem dostávala v životě málo lásky, protože jsem nebyla u rodičů, musela jsem být někde jinde, neustále jsem jezdila po světě, neustále někde na soustředěních a od utlýho věku, to je ten průšvih. Tam, když to prošvihnete jako rodič, tak už to nikdy nedoženete. Hmm. To je hrozně zásadní a důležitý. No. Pak si potkala Tomase, svého stávajícího partnera. Já jsem řekla manžel, protože ty sama o něm často hovoříš hmm. jako o manželovi, nicméně nikdy jste se nevzali, ale nese to oba dva a stejně tak vaši synové příjmení tulip. Tak jak tohle to vzniklo? Já jsem od malička říkala, že se vdávat nebudu. Já jsem měla jasno, protože já jsem vysledovala, tím jaká jsem taky ten pozorovatel, já jsem vysledovala, že vlastně to vztahu ubližuje už jako malá holka. A že každý vlastně manžel mluví o těch svých ženách špatně. A já si říkám, tak to teda toho ne. Mě žádný chlap vlastnit nebude, protože takhle se ke mně chovat nebude. A to si třeba v životě nedovolil jako nikdo se ke mně chovat špatně. To, že já jsem mu přestala milovat, že vlastně jsem si ho nevážela, to je úplně něco jiného. Ale celoživotně jsem si hlídala nějaký respekt a nějakou úctu. A tohle to mě hrozně vadilo. A já jsem potřebovala mít i ten pocit, že jsem s ním dobrovolně se svým mužem. Ne proto, že musím, nebo že by to bylo moc komplikovaný, kdybych se chtěla rozvést, ale především jsem chtěla, aby ten chlap mě neměl jistou. Protože ono to opravdu funguje, I, i když máte sebe více inteligentního muže, moudrého, prostě charakterního a všechno, tak si myslím, že je to škoda tady to koření zbytečně z toho vztahu dávat pryč. A je tam taková krásná jiskra, že nic není jistý a vy o to usilujete vlastně celý život. Takovou nějakou pozornost, kterou nemáte, aniž si to uvědomujete, pokud jste v zítí. Mm -hmm. A požádal tě někdy Tomas o ruku? Já jsem tomu zabránila zavčas, protože my jsme se znali snad 14 dní a já už jsem mu řekla, že, že, ne. že rozhodně se nebudu vdávat. Uh -huh. Ať se ani nerozvádí, že mě je to jedno, protože on v té době byl jako ženatý. Aby si nemyslel, že náhodou ho někam tlačím, nebo že budu ta další, která ho bude nutit do nějakého rozhodu. Já jsem prostě chtěla, aby měl absolutní volnost, svobodu a rozhodnutí, abych si byla opravdu jistá, protože opravdu a láska se prosadí za všech okolností a situací. Mm -hmm. Tam nepotřebujete vůbec nic dělat. A já jsem si to ještě pojistila tak, že jsem mu vždycky řekla pravý opak. Ne právě opak, jako ve smyslu ne to, co si myslím, ale řekla jsem právě, nerozvádí se mně, je to jedno. Prostě já na tom nelpím, takže když tohle jsem mu řekla, že ani nechci se brát, on říká, aha, tak to jsou rád, že to vím, protože to by bylo to první, co bych ti řekla a požádal bych tě o ruku. Protože mi to přijde úplně samozřejmě, že to každá žena chce. A říkám, no tak já ne. A dneska, když se o tom bavíme, no svatba ne, to v žádném případě, protože opravdu pochopil, jak je to jiný ten vztah. Mm -hmm. jo. Mm -hmm. Ale já jsem chtěla někam patřit a chtěla jsem mít stejné jméno, jako má můj partner a proto mu říkám i manžel, že to mám jednodušší, když než o něm mluvím, ano, ano, než to pořád více tady je to vlastně stejně jedno, že jo, důležitý, je to akorát pro mě, jak to je. Takže jsme se rozhodli, že si vybereme neutrální jméno, že nebude ani moje, ani jeho, stejně jako jsme si vybrali zemi, kde budeme žít. Nesmí to být ani Česká republika, protože já jsem Češka, ale nesmí to být ani Švýcarsko, protože je Švýcar. A vybereme si naprosto cizí zemi, dva cizinci v cizí zemi, aby jsme ty pravidla a podmínky měli úplně stejný hmm. na ten začátek a start. A začneme úplně od nuly a začneme i s novým jménem a začneme psát nepopsanou knihu. Protože já věřím, že jméno nás ovlivňuje že prostě to jméno nese svoji karmu, že nese svoje zátěže. já říkám, ne, já tady už chci být sama za sebe. A jak i to jméno se změnilo, tak se všechno začalo měnit. A země, jak se změnila, automaticky, přirozeně se všechno začalo měnit samo a k dobrýmu. Jako. Že vlastně člověk zase viděl, že dělá dobře, že se rozhodl dobře, že i to riskování se vyplatilo v mnoha jiných ohledech. A vybrali jsme si teda jméno Tulipán, Tulip se to píše, protože jsme se rozhodli tím, že žijeme v zahraničí, tak aby to bylo nějaký univerzální jméno, tak já nejsem Tulipová, já jsem prostě Tulip. A děti už se narodili jako tulipánci. <laughs> a... a co znamená symbol tulipánu? tulipán, třeba někdo nande symboliku tak pro v tebe. Širším, ano, mm -hmm. pro mě, protože my, když jsme vybírali tulipán, tak musel být červený. Jo, protože i ta barva to je hrozně důležitý a nechali jsme si udělat i rodinný erb, kde vlastně srdcem toho erbu je červený tulipán a pro nás to byl symbol možnosti velké síly a vlastně královna je růže a král je tulipán. A tím, že já jsem se poddala tomu muži, což nebylo pro mě možné 33 let, protože jsem žádnému muži nechtěla patřit a nedokázala jsem být ženou, tak pro mě to byla obrovská symbolika, že jsem se vlastně podvolila, že jsem se stala tou ženou, protože nesu jméno muže. Mm -hmm. Takže takhle vzniklo tulip. Nicméně teď na své nové knize máš zpátky i své původní jméno Hlaváčová. Já vím, že těch 12 let se smu vyhýbala a teď v podstatě tak trošku vlastně vydavatelství říkalo, bylo by fajn, kdyby jsme ho tam dali to Hlaváčová, protože v České republice vás i ve to znají jako tu Hlaváčovou. Jak jsi se cítila, když jsi znova kromě tulipánků viděla zase Hlaváčovou? No byl to šok. Byl to šok, musela jsem si na to zvykat a nechtělo se mě do toho. Ale pak jsem usoudila, že jestli píšu knihy pro čtenáře, tak že by to tak být mělo a že to vlastně jsou já. Já jsem si uvědomila, že jsem ty dveře přibouchla před nosem té hlaváčové a že bych je měla otevřít a pak v klidu zavřít. Takže já jsem ještě prodělala takovou rekapitulaci. Ještě jsem si tam takový ty drobnosti zametla, Během psaní. Během psaní hmm. vyjasnila a teď jsem ráda, že jsem to udělala, protože nic mě nebylo, ale teď mě je líp. A bylo to taky, ale hrozně důležitý, protože to mě opravdu došlo až při tom psaní, jak, jak ta Hlaváčová mě neustále vadí. Protože jeden i z důvodů, proč jsem si měnila jméno, tak bylo, že jsem nechtěla být slavná Hlaváčová, která přeplavala kanála manč, která je rebelka, která má nejdelší nohy a takovéhle ty nálepky, za který se vlastně stydím, protože to jenom nasvědčuje o tom, jak, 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 hloupé to bylo a jak dlouho mě trvalo, než jsem se dostala vlastně do toho bodu, že jsem se rozhodla normálně žít a spokojit se s tím největším, což jsou vlastně priority zdravého člověka, což je rodina, láska a prostě normální, obyčejné věci. Protože to není o tom, což víme všichni, ale je to takový zvláštní moment si to vlastně aby to předsvaklo do toho žití. Mm -hmm. Ono se lehce o tom mluví, ale hůř už se to dělá, protože tam vždycky ano. jsou ty čtyři fáze životní, že vy vlastně um, na to přijdete, tak my to víme, že, jo, že bychom měli žít jako tou láskou, ale my to musíme pochopit, proč a jak. A pak to musíme začít žít, to je ta třetí fáze, a pak to nesmíme zapomenout, to je ta nejtěžší fáze, protože vůbec to není pravidlo a není to žádný zákon, že ve chvíli, kdy vy všechno pochopíte, máte to zmáklý, máte to v maličku, žijete to, jste na vrcholu, tak nikde není psaný, že tam musíte být navždy. Takže mm, to, je je tak nejtěžší, ne? ano, to je ten nejtěžší, ano, to ten nejtěžší bota obhajoba a ta zásluha a to dokážete jenom s úctou, pokorou, se soucitem a s nezjištnou láskou, kterou samozřejmě musíte chovat sama k sobě, abyste jim mohla předávat i druhým, tak to platí na respekt, soucit. Prostě co nemáte, nemůžete dávat. Hmm. A ty dneska máš dva malé syny, Tomíka a Metíka. Tak co jim chceš dát do toho základu a co vlastně ty teda děláš jinak, než dělali tví rodiče? Hmm. Tak já jsem se rozhodla pro naprosto jinou cestu, pro někoho možná extrémní, ale to určitě hezky potom sama vysvětlíš, jak extrémní je, protože vím, že ty to velmi dobře chápeš a tak hezky bych to asi neřekla. Ale já vysvětlím spíš takovou tu technickou část. Já jsem se rozhodla, že svoje děti nebudu dávat do škol, ani že je nebudu doma učit, tedy homeschooling. Ne. Školy ne, ale že budeme praktikovat unschooling, což znamená, že já jsem zvolila cestu dětí a to znamená, že ve chvíli, kdy dítě je na něco připraveno, tak si o to řekne a já mu pomůžu rozvíjet jeho schopnosti, jeho potřeby a zájmy. Nehodnotím ho, nenutím ho do ničeho, žije v absolutní svobodě, která samozřejmě je založena na respektu, lásce. Není to tak, že by si dítě se mnou dělalo, co chtělo, to ne, protože vy musíte mít jako určité hranice, ale když, když žijete lásku, tak ty hranice jsou, když žijete v respektu, že já respektuju svůj dítě, že jsme rovný s rovným, tak si nemusíme ani nic jako zakazovat, jo? Ma maximálně upozorním, ale to jsme se domluvili, to míku, že takhle to dělat nebudeme. A nebo mě teda navrhní jiný řešení, ale takhle, když to budeme dělat, mm -hmm. tak se stane to a to a prostě diskutuji s těma dětima a učím je to, co se ve školách neučí, což je umět lásku dávat, lásku přijímat. Učím je uh, si chránit své sny, předávám jim rodinné základy, tu kotvu, kterou já jsem nikdy neměla, protože to je to nejdůležitější což se velmi projevuje na tom jejich zdraví, že mám prostě absolutně zdraví děti, musím to zaklepat trošku. A to je pro každou mámu samozřejmě jako největší odměna. A dohlížím na to, aby levá pravá hemisféra se vyvíjely společně a v rovnováze, protože vždycky, když způsobíte nějakou nerovnováhu, ať už moc sportujete nebo se moc učíte, tak je to prostě špatně. A já si myslím, že v dnešní době jsou děti hrozně přetěžovaný, že se to na ně valí, tlačí ze všech stran. Rodiče soutěží, soupeří, už neví, jak by vynikali a vůbec jim nedochází, jak ty děti po tím trpí a jak jim ublížujou. Protože to je taky hrozně důležité, co jsem si uvědomila. A víme to zase, jako všichni, to není nic novýho, jo? Tak ve chvíli, kdy se my rozhodeme pro nějakou svoji cestu, vždycky budeme lepší, než když nás do té cesty bude někdo nutit. A školy nechci i z toho důvodu, že vlastně to není jenom o školství, ale je to i prostě o té společnosti. Jsou to děti, prostě, které kolikrát hodně ublížujou a vznikají potom zbytečně naprosto takový nějaký chyby, co se týče sebe důvěry, sebe úcty, sebe respektu. A to já prostě nechci. Já si myslím, že v tom tvém pohledu na svět a na výchovu bude hrát velkou a důležitou úlohu důvěra, téma důvěry, že mm -hmm. ano? Ano, ano. To bylo zásadní slovo, když jsem se to snažila uchopit, protože samozřejmě to není tak, že se rozhodnete a všechno hned umíte, že jo? Já jsem to hrozně chtěla, byla jsem ochotna pro to udělat všechno. Abych byla matkou, která by dokázala předat synovi tu podstatu toho úspěchu, aniž bych ho učila. Což znamená být vzorem. A já jsem zjistila, kolik chyb mám, jak na sobě musím pracovat, ale ta motivace byla tak obrovská, že jsem fakt chtěla být tou nejlepší mámou a přijmula jsem tu odpovědnost za to, že vlastně budu vychovávat, nepošlu je do té školy. Takže o to víc mě to samozřejmě motivovalo, protože jinak to mají učitelé, rodiče mají tendenci tu odpovědnost házet na druhý nebo dokonce i velmi brzo na dítě, že jo? A tak to není. Takže já jsem pochopila, že zaprvé musím věřit sama sobě, že to zvládnu jako matka, že neselžu a že nebudu každý den přemýšlet jinak. Jako a dám to. A to je chyba, Ježíš rád, co když nebude číst a psát a tak dále. A pak je druhá velmi důležitá fáze, což je opět princip toho zrcadla, že musím věřit synovi a synům a dětem. Za když vy si věříte, tak to dítě to pozná. Já jsem to vysledovala i z plavecké zkušenosti. Když jsem měla nějakého trenéra, který prostě před závodem byl nervózní, tak mě to úplně uhodilo do očí, že jsem si říkala, proč je nervózní, to mě jako nevěří. A o čem se tady baví, co mě jako přišel říct, je snad jasný, že vyhraju, ne? nebo a znejistěl mě mm -hmm. vlastně. A teď jsem začala přemýšlet, proč on má takový strach. A pak jsem to fakt nevyhrála, protože mě rozhodila ta jeho uh, jako nejistota, Tak o mě pochyboval ten mm -hmm. strach. Vy nesmíte mít strach. A když se pro něco rozhodnete, tak to tak musí být a hotovo. Prostě si věřím, bude to dobrý, protože to bude. A dítě především z vás, tu sebedůvěru vlastně získává. Takže já věřím sama sobě v první řadě a věřím svým dětem a nepochybuji o nich. Prostě já vím, že budou výjimeční a že budou lepší než všichni ostatní, kteří prostě půjdou z té fabriky školství. A nejde to o tom, že budou mít medaile. Že? Já to hodnotím tak, že to budou charakterní, vzdělaní, moudří lidé, kteří vyrostou v lásce, budou znát princip a základ rodiny a budou hledat stejný vzorce. A nebudou muset nikoho porážet ani urážet, aby vyzdvihli svoje lepší já. Nebudou muset soupeřit tak, a soutěžit, protože a s nikým. Soupeření je nezralé, hmm. že To dělá jenom hmm. člověk, který je slabý. Ano. Uh, je, je, je pravda, že si myslím, že tady je důležitý uh, téma uh, vlastně sebeukotvení, uh, že v okamžiku, kde já se nesrovnávám s nikým a nemusím soupeřit, a opravdu, když, uh, když se srovnávám, tak uh, s tou v svojí včerejší verzi, tak maximálně, tak to si myslím, že, že, je téma, který je hodně důležitý a že často nerezonuje tím českým školstvím. A je to škoda, protože by to bylo důležité téma, které by tam bylo. A ty si naťukla i jednu důležitou věc. A to jsou takové ty sebepotvrzující se proroctví, kdy v okamžiku, kdy někdo označuje nějaké dítě za sičáka, někoho, kdo prostě má čtyřky, pětky, tak už to dítě to automaticky vlastně takhle má. A ty jsi, to, ty jsi to, pojala uchopila přesně opačně, ale je to, ty jsi to řekla krásně o velké důvěře, kterou musíš mít sama sobě a je to velká zodpovědnost, protože opravdu je to vlastně na tobě, no, a samozřejmě, případně i následky si poneseš sama a tvá rodina. A já si myslím, že to je zase něco, co přesně jde v ruku v ruce s tebou, protože já, když sleduju tvůj život, tak se mi neustále vrací ty dvě slova a to je odvaha a zodpovědnost. A tu vlastně vidím u tebe i skrze tu výchovu. Ty, Kromě toho, že jsi se rozhla pro unschooling, tak jsi se taky rozhodla porodit svého druhého syna doma, že jo? Mm -hmm. Což je taky o velké důvěře vlastně v sebe sama. Tak jak jiné je to ve Španělsku a z toho, co třeba víš do slechu tady v Čechách. No, já jsem prvního syna porodila teda v nemocnici ve Švýcarsku, takže jsem to vlastně posuzovala Španělsko, Švýcarsko a. V... Česko jenom z doslechu. A já jsem měla hrůzu rodit děti tady v České republice, protože ty scénáře, které já jsem slyšela, tak jsem říkala, ne, tak odvážná nejsou. To prostě nedám už. Prostě po tom trýznění, po tom životě, já chci už dělat věci podle sebe. Hmm, být laskavá sama k sobě. Přesně, až já to budu cítit, až prostě a ne žádný, a tady musíte, a teď se tady přemístěte, a držte to, a tady vám dáme. Prostě já to takhle nedokážu. Vždycky je průšvih. A já to vím. A já celý život jenom ty lidi přesvědčuju, že nemůžu dělat to, co prostě nechci. A pořád mě do toho tlačili a tlačili a tlačili a vždycky to špatně dopadlo. A já jsem si řekla, sakra, to musí skončit, přece musí být nějaký moment, kdy já už si to prosadím a tihle ti lidé nade mnou ztratí moc. No a pak samozřejmě přišel porod, nebo těhotenství porod a vy zase jste závislí, že Protože zase potřebujete toho doktora, a tím, že vlastně můj partner je chirurg, tak to vůbec nebylo jednoduché, protože vlastně všechno chápal, všechno věděl, ale ty vzorečky tam taky byly hrozně moc dlouho. A všechno chce svůj čas, nic není zase hned. A člověk prostě musí vidět důkazy i na té druhé straně. On, on prostě neustále hledá ty důkazy a ty fakta. Říkám, fajn, tak víš co, tak si všechno přečti, co dohledáš. Protože jinak to byla diskuze o tom, že jako No to ne, No to, to nepřipadá v úvahu. <laughs> navíc já jsem byla stará, jak mě říkali, stará prvorodička a navíc chudák, byla sportovec, takže to je prostě diagnoza. Břišáky? Jak... No, břišní svaly, který prostě to dítě nepustí a končí to na císařském řezu. Řezu, říkám to správně, císařský řez. Ano, říkáš, ale to by se podařily dva přirozený porody. A to byl můj cíl. Já jsem prostě chtěla zažít to, co zažívaly naše babičky. A prostě ta dnešní doba těch ulehčených porodů, já chápu, když to prostě nejde, že Samozřejmě, ale naplánovací datum, kdy já rozhodnu, kdy moje dítě se narodí, to mě přijde hrozně, hrozně takový troufalý. Mm. když to řeknu hezky. A jak, jak ty to teda vnímáš, že vlastně to dítě si vybírá ten správný čas, kde je pro něj, kdy ano, přijde na svět. Ano, že tam je ten otočený ano, způsob, ano, že jsme ano. trošku jako sobečci teď. Přesně tak, no. Přesně tak. A já jsem obě dvě děti porodila uh, po termínu, což ne, protože jako termín teoreticky máme do, 40, do 42. týdne. To jenom my tady máme zažitý, že ten správný datum je 38. Nebo ten jako 40. vlastně, že jo. A pak už jakoby přenášíte, že. Takže podle lékařů jsem... Podle českých bych přenášela, podle švýcarských to bylo OK a podle španělských, když je to jedno. A i ve 43. jsme rodili a doma a třeba šlo to, jo. Takže já jsem tam viděla obrovský rozdíly a toho Česka jsem se fakt bála. Takže, ale tím, že můj partner byl ten chirurg, tak první dítě jsem teda řekla, dobře, tak dobře. Bála jsem se opravdu toho, co mě zase nakukali, že jsem stará, prvorodička a sportovec. A jsem si říkala, no tak ten život jsem neměla moc jednoduchý, kdo ví, jak na tom budu. To se teprve ukáže, i když žádný komplikace jsem neměla v těhotenství, krom toho, že jsem měla od začátku až do konce nevolnosti ale a prostě tak si... hodně hormonů tak. No To prostě takhle se bouřilo to moje tělo protože najednou já jsem pořádila na tom endorfinu a testosteronu že jo? ne že bych si brala drogy ale tím sportem prostě ano. vytváří že jo, člověk ten testosteron a najednou prostě přišly ty estrogeny a a, a progesteron nebo <laughs> ano, ano, A oxytocin samozřejmě, že jo, a tady tyhle ty. A to moje tělo prostě reagovalo jak, jak zblázněný. Prostě všechno jsem prožívala úplně zoufale jinak, jako. Mm. A bylo to těžké, ale já jsem si říkala, to za to, ale vyrovnám se, vyrovnám se, tak to bude dobrý. A i hrozně dlouho vlastně jsem kojila, nebo ještě pořád kojím 8 let a já to beru zase jako terapii. Protože já chci z toho těla vymlátit ten jako testosteron. No nicméně, abych se dostala k té otázce, kterou jsem dostala. Já vždycky odbočím. Tak ve Španělsku to je jako nejvolnější, samozřejmě, protože i ta země je celá taková volnější. Švýcarská je hrozně úžasný zdravotnictví, to je prostě nejlepší na světě. Ale je tam zrovna na ty porody, je tam taky taková ta striktnost, že oni jsou hrozně přesní a takový opravdu jedou podle těch pravidel. A je to pro naši bezpečnost, že jo? ale přitom se tam rodilo velmi hezky, protože to, byl, to byla porodnice, která byla spojená vlastně s normálním špitálem, že i na tom patře vedle mě třeba ležel nějaký žlučníkář, nebo jako vůbec to nebyla jako porodnice, jenom ta sekce. A že to byl krásný byt, ta aromaterapie, vana, mm -hmm. vůbec jsem se tam necítila, jako v nemocnici. Všude to vonilo, všude čerství květiny, dřevěné parkety, pět chodů prostě do. Rozdíl dokonce víno mm -hmm. červený mě prostě mm. nosili a uspořádali tam druhý den po porodu pro mě a pro manžela v ty nemocnici, v, v krásné restauraci, slavnostní večeři. Takový prostě užijte si poslední večer, než půjdete domů. Něco v tom smyslu. Ale mě, já, mě to tak dělalo dobře, protože já jsem byla tak traumatizovaná z toho českého zdravotnictví. Mm -hmm. A teď já jsem na to koukala, jak Jelímánek, jak oni přišli třeba ty sestry, přišli za mnou do pokoje, podali mě ruku a řekli: Dobrý den, já jsem vaše ošetřující. Mm -hmm. Sestra, kdybyste cokoliv potřebovala, tak tady zazvoňte, já přiběhnu a budeme to řešit. A, a prostě s úctou a respektem. Vysoký servis. Ano. Mhm. ano. A tam přišel na svět. Uh, Tomík, starší Tomík, syn, ano. Tak, starší syn. A Metík tam uh, si se nicméně rozhodla pro změnu a rozhodla si se pro porod doma. Uh, Tomík uh, dokonce u toho byl, asistoval u narození svého mladšího bratříčka. Tak uh, jak uh, si se cítila během porodu doma? Španělský porod, no, ještě k tomu švýcarskému, bylo to dobrý, ale bylo to takový nejlepší, jaký být mohla. ale prostě cítila jsem, že to není ono. Že pořád dělám ty mm -hmm. ústupky a že bych si to představovala jinak. A já jsem potřebovala jim jakoby dokázat, bohužel, zase, že nejsou tak stará zase. A měla jsem tu naději, že ten druhý porod už bude podle mě. A takže ten první všechno v pořádku a teď teda přišlo to druhý těhotenství a domácí porod. Takže zase jsme s partnerem zašli za za midwife, aby ona mu řekla, teda, jak to probíhá, jak, jak je to vlastně bezpečný, jak je to mnohem více bezpečný než ten nemocnici, protože oni musí dát hodně na takový ty jemný detaily a indíci, mm -hmm. aby dokázali mm -hmm. zavčas tu situaci vyhodnotit a převést vás eventuálně do nemocnice. Já jsem měla nemocnici, nemocnici 10 minut autem. Přesto jsem se i zvolila odjet do Barcelony, což je asi 30-40 minut kvůli lékaři. No a prostě všechno klaplo, bylo to úžasný. Partner zjistil, jak je to bezpečný, jak je to úžasný zážitek, který je nenahraditelný. Já jsem si sama dítě opravdu vyndala. Já jsem byla první ta, která se ho dotkla. Placentu mě taky nikdo netlačil, tu jsem si musela taky porodit sama. Můj starší syn Placentu prohrabával, když to řeknu takhle, takhle neomaleně s tatínkem a dívali se, jestli je celá, jestli kousek nechybí. Prostě celou dobu byli u mě, otíral mě pot a večer jsme všichni vlezli spolu do jedné postele. A to je, to jsou nenahraditelný wow. okamžiky. To si myslím, že byly velmi silný momenty, který jako ta rodina si pamatuje stmeluje, a stmeluje ano, přesně ano. tak. A i si myslím, že to, že vlastně... Ten starší bratříček je vlastně součástí teda narození, příchodu na svět toho mladšího bratříčka, takže to je taky silný zážitek. Já jenom podotknu pro posluchače, že navíc španělský systém to má perfektně zorganizovaný oproti tomu českému, že to není tak jako v Čechách boj mezi doktory a porodními asistentkami, a že ve španělskou opravdu tam dochází k velké koordinaci a doktor je připravený na telefonu a je to všechno perfektně zorganizovaný a tam ta spolupráce prostě funguje výborně. A protože čas nám běží velmi rychle, já mám ještě jednu důležitou otázku, protože vím, že bez toho by tvůj život a tvoje štěstí aktuální nebylo takové, jaké je. Tak jaký, nebo jaký je muž, který umožní ženě, aby se stala ženou a aby se mohla věnovat té rodině a aby mohla být vlastně v klidu a mohla být sama se, se sebou a dala mu tu důvěru. Tak jak, jaká je charakteristika takového muže? No, to je teda velmi těžká otázka, protože já vždycky budu vidět toho svého muže, co já chci, co jsem očekávala, co já potřebuji k tomu, abych se mohla stát ženou. A pro mě, to byla vždycky absolutní důvěra. Já jsem se kdykoliv, s čímkoliv na něho mohla spolehnout. Nic nebyl problém, prostě nasazení do posledního dechu. Ať se jednalo o cokoliv. Podpora, důvěra, opravdu to je základ. Potom ta nezjišná láska, kdy opravdu ta žena se může odkryt se všema slabinama. A Ukázat tomu muži taková, jaká je, a on se vás nesnaží změnit, ale vyčká na ten okamžik, až vy prostě máte potřebu se jakkoliv sformovat nebo změnit. A charakter, to je samozřejmost, o které se vůbec nezmiňuji, to je člověk, ke kterému já celý život zhlížím, protože já jsem takového člověka nezažila, aby se nedal uplatit, aby se nenechal zneužít jakože ve smyslu na, pro nějakou špatnou mm -hmm. věc a ten si dělá tak, aby se mohl vždycky podívat do zrcadla a říct jako já jsem udělala svoje maximum, to, že to nevyšlo nebo to, že někdo to udělal tak a tak, to není můj problém, ale prostě ta čestnost je pro mě hrozně důležitá a to já jsem hledala a tohle to on má mm -hmm. a to je prostě Nikdy jsem nad tím jako nepřemýšlela, že bych to jako zdefinoval, já teď jenom popisuju mýho to, co partnera. Ano, no, ano. A toho otce těch, těch jako dětí, protože ten by zemřel za mě i za ně. Ten mi prostě nastavil opravdu svůj mm -hmm. život, kdyby na věc přišlo, tak ten vůbec neváhá ani sekundu. Ten prostě jde. Ano. My jdeme hodně do takových softových uh, témat. I tak jako... Uh, hovoříme, bych řekla, velmi rozvážně, snažíme se obě dvě, cítím to, pečlivě volit slova. Obvykle v těch podcastech jedu ve vyšší rychlosti, ale já si myslím, že je to velmi důležité, protože ty věci, o kterých se tady bavíme, jsou o těch přesných slovech, které vyjadřují přesné emoce, přesné hodnoty a přesné stavy. Takže tím chci říct, že to je ten důvod, vlastně, proč tak asi pečlivě volíme. A milí posluchači, protože čas neuvěřitelně kvapí a my bychom mohli v tomhletom hovoru pokračovat ještě velmi dlouho, ale ti z vás, kteří se chcete dozvědět více o té proměně, a já tomu říkám proměna o, z Ivety Hlaváčové na Ivetu Tulip, z té mistrně rekordmanky a ženy, která, která byla velký bojovník, ale často bojovala proti celému světu i sama sobě, a často sama sobě vlastně ubližovala. A změnila se v osobnost, která našla sama sebe a žije šťastný naplněný život. A já jsem mnohokrát od ní slyšela, že by na něm nic neměnila. Tak pokud se o tomhle chcete dozvědět víc, a zároveň, jestli se chcete seznámit s krásnou myšlenkou, která je ukrytá v její nové knize, a to byl ten cíl, se kterým tu knihu psala, protože bych chtěla, aby rodiče, kteří mají dneska doma malé děti a přemýšlejí, že dají na nějaký sport nebo na nějaký koníček, a třeba ty děti by v tom mohly být opravdu na té vrcholové úrovni, tak aby možná zvážili, co to vlastně je ten úspěch a co to je to štěstí, a jak vypadá spokojený život? Říkám to dobře, Ivet? Říkáš to krásně, jako vždycky obdivuju tvoji volbu slov. Já totiž, ona je sice o mém životě autobiografická, ale ten sport tam hraje úplně vedlejší roli a není důležité. Dá se to praktikovat na kohokoliv. Je to prostě o úspěchu a podstatě štěstí. A já jsem ji nepsala pro sebe a o mě. Já jsem ji psala o analýze sportu, o zkušenostech, o té podstatě toho úspěchu pro vás. Protože si říkám, sakra, tohle to se musí vědět. Tohle to je hmm. šílený, co se tady děje s těma dětima i s tím prostě ženstvím a uh, brala jsem to jako povinnost, že se musím podělit o moje zkušenosti a musím je předat dál a já bych vám všem hrozně přála, abyste, a to upřímně, protože to prostě jinak nejde, abyste našli to, co jsem hledala já. Hmm. Takže dámy a pánové, já myslím, že tohle to byla nádherná tyčka na závěr. Pokud si pokládáte otázky, anebo jste ve fázi života, kdy hledáte, ale ještě nevíte, kudy ta cesta vede ven z toho hledání, kam by váš život měl směřovat, tak uh, doporučuji Ivetinu novou knihu. A uh, podařilo se mi s nakladatelstvím a ve spolupráci s Ivetkou uh, připravit pro vás i slevu. Uh, slevový kód a informace uh, ke koupi slevové najdete na mých webových stránkách www.kamela.palickova.cz a já budu jenom doufat, že se vám kniha bude moc líbit a budu samozřejmě ráda, když mi dáte vědět, dáte mi zpětnou vazbu, uh, jestli uh, jste souznili s tím, o co se ta Iveta podělila ve své knize, uh, tak jako jsem souznila já. Iveto, já ti mnohokrát děkuju, že jsi přišla, děkuju, že jsi byla tak otevřená, jak jsi byla a že jsi ochotná se podělit často o velmi intimní otázky ze svého života, které jdou z hlouby duše, z hlouby srdce a že už si sundala tu ochranou krustu, kterou si měla a že dovolíš nám všem nahlédnout do té, do, té, do té, duše a podělit se o to, co může ten svět udělat hezčí prostřednictvím lásky. Děkuji moc. Já děkuji moc a za každý dítě, ženu, budu vděčná a šťastná. A prostě nemám slov, ty jsi to tak hezky řekla, že já už, já už ty slova nemám. Ne. Tak děkuji moc a moc si toho vážím, že jsem tady mohla být, protože vím, že tvoji posluchači jsou úžasní a o takový lidi mě jde. Milí posluchači, právě jste to slyšeli, jste úžasný, já to samozřejmě vím, že jste úžasný a jsem ráda, že jste to poslouchali až do tohoto momentu. A ještě jednou děkuju a budu se na vás těšit u dalšího dílu podcastu Redline. Mějte se moc fajn.